Ahoj děti, podíváme se na stranu 24, která je nadepsaná písemné násobení a prohlížím si úvodní žlutý rámeček. Vidím zde příklad 19323. Krát 32. Násobíme dvojciferným činitelem. Jak to uděláme? Vynásobíme jednotkami. Takže začneme násobit jednotkami, čili dvojkou ze spoda nahoru, postupně jednotky, desítky, stovky, tisíce a desetitisíce a zapisujeme pěkně od jednotek. 2 x 3, 6 2 x 2, 4, 2 3, 6 2 x 9, 18, osmičku napíšeme, jedničku přičteme později. 2 x 1, 2 plus 1 rovná se 3. Takže to jsme vynásobili byly jednotkami, teď vynásobíme desítkami, čili trojkou. Opět postupně jednotky, desítky, stovky, tisíce a desetitisíce. Ale pozor, začneme ten výsledek zapisovat pod řád desítek, protože jimi násobíme. 3 x 3, 9, 3 x 2, 6, 3 x 3, 9, 3 x 9, 27, sedmičku napíšeme, dvojku přičteme později, 3 x 1 rovná se 3 plus 2 rovná se 5. Tak, vynásobili jsme jednotkami, potom desítkami a nyní sečteme 0 plus 6 rovná se 6, 9 plus 4, 13, trojku napíšeme, jedničku přičteme, 1 plus 6 rovná 7 plus 6 rovná se 13. Trojku napíšeme. Jedničku přičteme, 1 plus 9 rovná se 10 plus 8, osm. 18, osmičku napíšeme, jedničku přičteme, 1 plus 7 rovná se 8, plus 3 rovná se 11, jedničku napíšeme, jedničku přičteme, 1 plus 5 rovná se 6, výsledek tohoto násobení 618 338. Ještě chytrá věta, číslo do výsledku, začínáme zapisovat Podřád, kterým násobíme směrem doleva. Takže když násobíme jednotkami, pod jednotky a potom zapisujeme doleva, když násobíme desítkami, pod desítky a zapisujeme doleva. Tak, tohle jsme si ukázali postup vypočítaného příkladu. No a podíváme se do cvičení 1. Vypočítejte. Tak, jdeme na to. Teď už tolik spěchat nebudeme. Tak jednou krát 6 rovná se 6. Začal jsem násobit od jednotek. Jednou krát pět rovná se pět, pěkně zapisuji do sloupečku. Jednou krát jedna rovná se jedna, jednou krát dvě rovná se dvě, jednou krát čtyři rovná se čtyři. Tak, násobil jsem jednotkami, teďka budu násobit desítkami. 2 krát 6 rovná se 12, dvojku napíšu, jedničku přičtu později, aha, a já když si tady začnu ještě psát nějaká malá číslička, tak v tom tady bude za chvíli zmatek. Já si to začnu psát takhle bokem, jo? Takže 2x6 rovná se 12, dvojku jsem napsal, jedničku přičtu později. 2x5 rovná se 10 plus 1 rovná se 11, jedničku napíšu, jedničku přičtu později. 2x1 rovná se 2 plus 1 rovná se 3. 2 x 2 rovná se 4, 2 x 4 rovná se 8. Tak, násobili jsme jednotkami, desítkami, vzali jsme si pravítko, abychom to pěkně sečetli. Tak, 0 plus 6, 6, 2 plus 5, 7, 1 plus 1, 2, 3 plus 2, 5, 4 plus 4, 8, 8 plus 0, 8. Takže tento výsledek 885 276. Tak, jeden ukázkový příklad vypočítaný, jeden jsem teďka vypočítal před vámi. Takže teďka máte před sebou tušku a papír, vyberete si jeden z těch příkladů. No a zkusíte ho vypočítat, tak dejte se do práce, na chvíli si přerušte video, počítejte a já vám to řešení za chvíli ukážu. Tak teď jste si pustili video, něco jste vypočítali, doufám, že jste poctivě počítali, tak se na to řešení podíváme. Já si ještě zkontroluji svůj výsledek, takže ještě 37 513 x 19, výsledek je tady. 3578 x 49 výsledek je tady a poslední 4315 x 91 výsledek je tady. Tak máte dobře, nevadí, pojďme ještě počítat dál. Dáme si ještě společně jeden příklad a potom zase budete počítat sami. Tak začínám od jednotek směrem nahoru 7 x 5 rovná se 35. Pětku napíšu, trojku přičtu později. 7 x 3 rovná se 21 plus 3 rovná se 24. Čtyřku napíšu, dvojku přičtu později. 7 x 6 rovná se 42 plus 2 rovná se 44. Čtyřku napíšu, čtyřku přičtu později. 7 x 9 63 plus 4 67. 67. Tak. Teďka jsme vynásobili jednotkami, teď desítkami. 3 x 5 15 a pod desítky zapisuji pětku napíšu, jedničku přičtu později. 3 x 3, 9, plus 1 rovná se 10, držím ty sloupečky, 0 zapíšu, jedničku přičtu později. 3 x 6, 18, plus 1, 19, devítku napíšu, jedničku připočtu, 3 x 9, 27 a 1, 28. Osm. Takhle osmičku a takhle dvojku, to jsem přičetl. Znova pravítko, pěkně potrhneme. No, i tady musíme dodržovat ty sloupečky, jinak se vám to rozběhne a bude průšvih. Tak, 0 plus 5, 5. 5 plus 4, 9. 0 plus 4, 4. 9 plus 7, 16, šestku napíšeme, jedničku přičteme, to je 9 a 6, 15 a 1, 3, tak 356 495. Uvidíme, zda je to dobře, protože vy si vybíráte jeden z těch příkladů a přerušíte si video a budete počítat chvíli sami. Tak určitě máte. Držím palce. Ať to máme dobře, tak já to mám dobře. Teďka druhý příklad, výsledek a tady takhle a takhle. Takže přátelé, jestli jste už teďka neměli e, žádnou chybu, tak si myslím, že jste na opravdu dobré cestě k tomu, abyste zvládli písemné násobení, v tomto případě písemné násobení dvojciferným činitelem.